Čau, čau, vítám vás u dalšího videa a toto je 10 roku výročí tadyto iPhoneu 5S. iPhone 5S byl představený 2013 na keynote, tam ještě myslím, že byl ten Tim Cook, to představoval a vlastně to bylo 2 roky po smrti Steve'a Jobse. Tento iPhone je úplně super unikátní. Je to 4-palec, má Android 12.5.7, tak vidíte, že to je iPhone 5S. Tady ten model byl unikátní, protože vlastně měl už Touch ID, první generace a furt stále měl 4, jako 4G měl, a pak tady to je 4-palec. A tento iPhone vlastně, když se podíváte, tak je už trochu dneska zastaralý, se podívat dneska na iPhone 12 nebo novější už třeba ty 14, tak to je fakt už rozdíl. Jo, tady máte vlastně čočku, tady ta čočka měla 8 pixelů, dneska jako to se nedá srovnat s dnešníma foťákama, jo, a LED oblesk. Tady ta přední kamera měla 1,2 pixelů. A já mám 16 GB verze, prodala se 16 GB, 32 a 64 GB, 128 GB nebylo možné koupit. To bylo až o 6 iPhoneu. Tady ten iPhone je už 10 let, to znamená, jdeme na starším a iOSu 12. Tento iOS vlastně už je hodně starý, protože spousta aplikací už není podpora na tento iPhoneu, bo tam je, jako fungujou. Když se podíváte na jeho YouTube, tak normálně funguje, jo. Ten YouTube normálně funguje. Když se podíváme třeba na počasí, jo, tak trochu to dlouho trvá, jo, ale funguje to normálně. Jo, jako pro někoho tady ten iPhone je úplně superový. Jo, třeba pro děti je dobrý, nebo pro sběratele, jo, a třeba i pro důchodce, co mají rádi menší telefony, nebo jim stačí ten malý. Teď seženete za 2,5 tisíce někde, ale musíte dávat bacha, někde ty telefony, většinou si k e-shopu nemusí být funkční. Jako funkční budou, ale nebude třeba volání fungovat, nebo špatná baterka, nebo jo, konektor, nevíte, ale třeba z Aukea nebo z Bazaru by to fakt nedoporučoval, protože nevíte, co s tím iPhonem vůbec je. Nezapomeňte, že ten iPhone už 10 roku starý a nevíte, co s ním bude. No a co jsem ještě chtěl říct? No, tento iPhone bude teď 10 roku starý v září, ale pokud jste ještě majitelem tady toho iPhoneu, tak některým bych doporučoval už přejít na novější iPhone, ale jako ten iPhone používám necelých 8 let a je soupravný. Nedávno jsem točil před 3 rokama video, jestli se vyplatí iPhone 5S 2020, ale jako v dnešní době už objel necelé 3 roky a ten iPhone je takový, je jako soupravný, jo. Když se porovnáte třeba se 14, tak fakt to je rozdíl ve výkonu. Toto mělo ještě 1 GB RAM. Jo, ale zase, vezmete si, že tu máte jack konektor, lightning konektor, je hranatý jak ty nové iPhony, jo. Jako je superovní, jako neříkám, že je úplně špatný. Má 4G, jako sice to 4G není úplně jako výkonné, jak třeba ty 4G, co je v desítkách, nebo 10S, 11, jo. Tak úplně výkonné, ale jako je to silnější, jo. Taky to jako silné, jako prostě je to 4G, jo. Není to jak třeba už to 5G, to 5G by už ani doporučovalo si kupovat ty iPhony, protože jdete třeba do lesa nebo do hor, tak tam vlastně signál není moc úplný, tak tam fakt to 5G je nejlepší, anebo to 4G, ale ty nejvyšší 4G. Ne tady těch, jo, tady ten iPhone je docela už trochu zastaralý. Ale na tu dobu, co bylo, tak byl docela superný ten iPhone. Nicméně, tady tomu iPhoneu přeju dalších 10 let, třeba za 20 roku,
bude ještě optimální. Jako pro aplikaci funguje, já jsem tam zkoušel třeba ještě WhatsApp ještě je podporovaný. Nebo některé aplikace jsou fakt podporované, ale některé tam už vlastně aktualizujete na novější verzi. Já jsem zkoušel Chrome tam dát a myslím, že to bylo na 92 verzi. A YouTube tam taky už nejde na novější verzi, to myslím, že 17 něco, nebo 18. A to je to na 17 ještě, 17,5. No a tak to je vše v dnešní video. Pokud se vám tady to video líbilo, tak určitě dejte like, pokud nemáte odběr na našem kanále Game Ostrov, tak určitě dejte. A tady tomu milečkovi dejte ještě další 10 let, pokud jste majitelé toho iPhoneu a jste zvyklí na ten telefon, tak určitě si ho nechte. Buď do sběrky, nebo již ho používat ten tak na volání. Ten iPhone je tak učený na běžné volání. Není to náročné na náročné používání, protože když tam děláte náročné práce, tak už ten iPhone nestíhá. Jo, zahřívá se hodně. Jsem si to porovnával s 12-kovým iPhonem, co ten natačím ve 4K, jo, to natačilo v Full HD, jo. Full HD, no, 1080, 30 fps, pokud to nikdo neví, co to je. Jo, můžeme se tady taky podívat, že když dáte do nastavení, tak, a dáte tu fotoaparát, tak se podívejte, co to všechno je, jo. Jo, tady máte v HDčku 30 fps a ve Full HD, jo. Taky nic extra nebylo, jo. A i ta baterka, jo. Vezmete si, že tady ten iPhone vydržel ani jeden den. Vezmete si, že dneska ty nové iPhone, ještě i kondice baterie, to není. Jo, a ty dnešní iPhony, já to mám simku danu, že já to testuju. Testuju teď už dlouho. No a jo, ta baterka nic nebyla optimální, jo. Vydržela den a půl. Já ho teď používám od rána a už to mám 92%, na iPhone 12 mi ani 2% nezabilo nebo vybilo. Tak jo, to je vše pro dnešní video, mějte se fajn a čau čau.